Vítejte u 6. dílu Livercastu. S návratem sezóny se vrací i náš podcast, poměrně stylově před jedním z největších zápasů sezóny, tedy před bitvou s Manchester United. Se mnou je tady už tradičně Kuře. Ahoj. A dnes se společně podíváme na náš vydařený start do sezóny. V krátkosti si tedy zhrneme poslední zápas v lize s Aston Villou, podíváme se i na klasicky vyhrocené pohárové utkání proti Notts County. A uděláme si preview právě k zápasu s United, které zabere většinu času našeho podcastu, a nezapomeneme se taky podívat na aktivitu Liverpoolu na přestupovém trhu v posledních pár dnech, které zbývají do konce přestupového období. Takže se můžeme asi hned vrhnout na Aston Villu. Liverpool zaznamenal fajn start do sezóny, kdy se 2 zápasů získal 6 bodů, když porazil Stoke 1-0 a silnou Aston Villu 1-0. Aston Villa ta do sezóny vstoupila poměrně stejně dobře, když si to tak vezmeme vzhledem k jejich losu. Překvapení na start sezóny porazili Arsenal 3-1, potom hodně potrápili Chelsea na Stamford Bridge, nutno dodat, že na Emirates porazili Arsenal 3-1. Potom potrápili Chelsea na Stamford Bridge. A potom teda přišel na řadu Liverpool, takže hodně těžký los. A myslím, že většina fanoušků měla veliký respekt před Aston Villou, nejen díky tomuhle startu, ale i díky minulý sezóně, kdy si nás na Anfieldu vychutnali 3-1. A i když jsme v odvetě vyhráli, tak jsme se to taky dost natrápili. Nikdo nečekal jednoduchý zápas, možná o to překvapivější bylo to, že v prvním poločase jsme předvedli jeden z nejlepších away výkonů, co jsem asi od nás zatím podal, že jsem viděl. Bylo už hodněkrát řečeno, že takticky to bylo naprosto brilantní, ale fungovalo to nějakých 40 minut a potom se, jak Aston Villa probudila, tak mi trošku zaspali. Každopádně Liverpool vítězil 1-0 a z toho zápasu jsme si mohli vzít poměrně dost poučení, jak taktických, tak hráčských. Mohli jsme si všimnout, co jsme si všimli vlastně už u Stoke, ale tady možná ještě víc, že jsme změnili pressing. Už nepresuje jeden hráč a 2 ho jistě, ale spíš presujeme ve smečkách, aby se tak dalo říct. A asi nejdiskutovanější záležitostí je Benteke. Prostě ta jejich bestie, která vlastně zatím dala gol v každém zápase, co nastoupila, že jo? Ano. V téhle sezóně, tedy ale krom nás. No a velkou měrou se o to postaral Kolo Touré. A myslím, že u Kola si chvilku teďko zůstanem. Když se teďko zeptám, jaký máš na něj názor z přípravy a z těch prvních dvou zápasů, tak zkus to vzít jakoby i vzhledem k tomu, co jsi o něm myslel, když přišel. Jaký jsi měl názor předtím a jaký máš teď? Tak předtím, co čekáš od stopera, který má 32 let, že bude vysedávat na lavičce, nebo pravděpodobně by měl vysedávat na lavičce, nebude nějak, bude to hlavně jakoby mediální značka, nebo bude pro ty mladý jako učitel, nebo takhle, hlavně pro doma si myslím, že by mohl být dobrý příklad, ale celkem mě překvapil, hlavně co se týká do obrany, ví co dělat, když hrajeme s vysokou linií, tak nemá s tím nejmenší problém. A na druhou stranu do útoku se často dostává do velkých šancí a je vidět, že ho to dost štve. Tuším, už měl 4 tyčky snad. Teďka proti Notts County přidal 4. nebo dokonce 5. Což teda na obránce je požehnaně. A je vidět, jak ho to štve, že to tam prostě ten gól nemůže narvat. Jo, jasně, určitě ono. Když si já si vzpomenu na to, když přišel, tak vlastně já jsem o tom přestupu ani nevěděl, si pamatuju, že jsem byl ve škole, jsem potom šel na nějakou party a vlastně Liverpool to vlastně potvrdil už v květnu, že jo, jakože je dohodnutý Kolo Touré, že přestoupí s Manchesterem City. Vzhledem tomu, jak se o přestupy zajímám, tak mi to krásně uteklo, ale nevěděl jsem nějak co si o tom myslet. Nechával jsem si otevřenou mysl, dalo by se říct, ale když jsem Tourého viděl v minulý sezóně, tak vlastně co si vzpomenem, tak jak ho větral Sterling u nás, tak jako to rozhodně nebylo nic pozitivního, ale jinak se mu poměrně furt dařilo, ale mě spíš hodně překvapuje to, že když přišel, tak se s ním počítalo jako se 4. stoperem v podstatě. Jo, jako se skádrovým hráčem, který je užitečný na více postech, dokonce i na defenzivním záložníkovi. A jak šlo dál, tak dál to přestupový období a vlastně jak šlo dál příprava a takhle, tak jsme začali zjišťovat, že Kolo možná bude platný i vedle Agera, že bude platný i jako v základu. Což je na jednu stranu trošku smutný, protože to
vlastně přímo odráží naši aktivitu na přestupovém trhu, kdy se ještě i teď snažíme dovést stopera a vlastně náš největší cíl na stopera Papadopoulos je v nedohlednu. Je to i díky jeho zranění, i díky vysoké přestupové částce a vlastně potom jsme se dozvěděli od několika, dá se říct, zdrojů, že i když bude Škrtěl fit, bude hrát kolo právě kvůli tomu, jak říkáš, že má zkušenosti s tou Highline, s tou vysokou linií, což musím říct, že opravdu je vidět, ale co je asi nejvíc vidět, tak je ta jeho fyzická prezence, že jo, tak je to, jak on působí v těch 16kách. Teď třeba například proti Aston Ville Benteke se od něj dvakrát dobře odpoutal, já myslím, že to je něco, s čím se asi musí počítat, že kolo už nemá takovou obratnost a ani takovou rychlost, i když si myslím, že pořád je rychlej dost. Ale pokud letěl nějaký vysoký balón, kolo s ním většinou neměl problém, byly tam jakoby místy věci, kdy například ta slabá hlavička ve druhém poločase, kdy se dokázal dostat nad Bentekeho, ale ne natolik, aby to odhlavičkoval líp a ten balón spadnul k Agbonlahor a ke Gabrielovi Agbonlahor a ty vado. Ke Gabrielovi? Ano, omlouvám se. A ten střílel asi metr vedle, jo, takže to se prostě stane, ale jinak on v těch 16kách působí opravdu hodně silným dojmem. Je jasný, že když prostě Benteke vyskočí a opře se o něj, tak ani Tourého nepřehlavičkuje, ale když se kolovi povede timing, tak převedl to už i s Crouchem. Prostě to byla snad jeho první hlavička v zápase se Stou, že on vyskočí a přehlavičkuje Crouche, vyskočí víc než on. Což se strašně hodí, protože my jsme v těch 16kách byli opravdu hrozní. Jsme pořád hrozní na ty standardky, jo. Nám stačí, když nám tam spadne nějaký skákavý balón a my nevíme, co s tím. To je problém. Ale přesně jak říkáš, on dal už 4 tyčky asi. A to je něco, co nám hrozně pomůže, protože i když to zatím letos to není tolik vidět, myslím, že teď Aston Villa měla dokonce víc rohů než my, vzhledem k tomu druhému poločasu, tak loni jsme byli tým, který měl třeba 15 plus rohů. A upřímně nevím, kolik jsme z něj dali gólů, řekl bych, že 4 až 5, víc asi ne. O hodně z nich se postaral vlastně Ager a pravděpodobně Škrtil něco taky z toho dal. Vlastně proti City určitě, že jo. No a minimum gólů a teď už tady on nastřelil 4 tyče, jak i s přípravou, že jo, ale prostě skvělej. Je vidět, že má ten výběr toho místa v tom vápně, rozhodně, že si umí zběhnout na tu tyč. Rozhodně výběr místa, výskok a hlavně to, že si i dokáže, přesně jak říká, dokáže se té šance dostat, prorve se tam, což mě osobně hodně překvapuje, protože já jsem od něj čekal horší výkony. Musím říct, že jsem od něj nečekal takovou fyzickou výdrž. Bohužel ta fyzická výdrž, myslím tím fyzičku, než jakoby nějaký zranění a takhle, což se bohužel potvrdilo předevčírem s Notts County. Ale jinak je to dle mýho názoru perfektní posila. Můj jediný problém s ním je, že na něm nechci stavět celou sezónu. A že si nejsem jistý tím, nebo nejsem si jistý Martinem Škrtělem, protože jak už, ať se to fanouškům líbí nebo ne, tak Škrtěl je v podstatě, Rodgersem dá se říct pořád odepsaný, si myslím, že to tak prostě je a vlastně nedostal by tu šanci před Turem, kdyby se nezranil a že je tak jako jednou nohou z klubu. Já se k tomu nebudu nějak vyjadřovat, pokud si manažer myslí, že ho dokáže nahradit, tak budíš. A musím říct, že doufám, že tím, že nečekám, že by přišel nějaký stoper momentálně, teď ještě do konce přestupového období, jestli se mluví o tom Sakovi nebo ne, bylo by to skvělý, ale nečekám, že přijde někdo takovej, spíš čekám někoho mladšího, nějakého Eloryho nebo takhle. A doufám, že Martin si prostě, že na sobě zapracuje, protože i když byl možná posazený neprávem, tak stejně mu to nešlo tolik, jako mu to šlo třeba v sezóně minulý a i v té předminulý. Není tak dominantní ve vzduchu, jak by měl být, ale nejenom ve vzduchu, ale i právě vzhledem k těm silovým útočníkům, že je pouští do šancí, což se loni tak projevilo. I když se mnou třeba někdo nesouhlasí, tak myslím, že určitě, ale rozhodně to je dobrý stoper, který když na tom zapracuje, tak to může zvládat, ale do zápasu z United, kdy bude hrát, jak si už vlastně jsme se spolu bavili, jak si podotknu, jestli budeme hrát tu vysokou linii i s ním, anebo jestli bude nižší, na to jsem dost zvědavý, na to, že to neuvidím. Ale jinak jsem s kolem spokojený a myslím, že dost a je i vidět, že to je taková persona, přesně jak říkáš, že ho to hodně štve, že nedává ty góly, je takový veselý, je takový pozitivní, je to na něm vidět, určitě dobrá persona, dobrý vzor pro mladíky a
musím říct, že zatím teda přečel moje očekávání a doufám, že mu to vydrží a doufám, že se hrozně brzo uzdraví a zase nám pomůže, protože momentálně to v té obraně není úplně nejlepší pozice pro nás. Což se vlastně teda projevilo i v zápase s Notts County, kdy Kolo Touré musel nastoupit s Andrem Wisdomem na pozici stopera. A je to vlastně dáno tím, že Škrtil nebyl plně fit. Na jednu stranu možná mohl zkusit hrát, aby si Kolo Touré odpočinul, možná ne, těžko říct, to musí vědět naši. Ale taky je to tím, že Kouyaté je se zraněný, který si myslím, že i kdyby nebyl, tak by pravděpodobně nehrál, protože ten je taky chudák, kdyby nebyl zraněný, jakože taky pryč. A postavili jsme silný tým, ukázalo se, že ta šířka kádru není taková, jaká by mohla být, ale na druhou stranu zase tady člověk si nevybere, postavíš silný tým, postoupíš, je tam riziko zranění, postavíš slabší tým, nepostoupíš, je tam riziko, že absolutní shitstorm strhneš, že jo, prostě jak na naší stránce, tak všude jinde. Ale některý ty hráči, kteří mohli být vynechaní, jako je třeba Gerard, i když zahrál docela dost dobře v prvním poločase, tak jako je třeba právě Kolo Touré, ale bohužel tam nebyla moc na výběr a dá tam Agra nebo jeho, že jo, to už je fakt loterie, to se zraní dřív. A na druhou stranu, teď ještě abych se vrátil k tomu zápasu, než ohledně těch zranění, tak co jsi o tom zápasu myslel? Já myslím, že první poločas opět klasicky parádní od Liverpoolu. Jo, první poločas výborný, jako všechny zápasy, protože i oba dva góly, co jsme zatím dali v lize, tak byly taky v prvním poločase. A první poločas super, trošku jsem byl nejdřív rozčílený, ale taky rozčarovaný na tou sestavu, nebyl jsem si úplně jistý, protože o těch zraních jsme se zrovna s Martinem před tím zápasem hodně bavili. Obecně jsem typoval teda trochu jiný hráči, že se zraní, ale nakonec ti to nějak přežili. Stareč dokonce přidal 2 góly teda, což mě potěšilo, což potěšilo asi každýho. No bohužel Touré to odnesl cenou nejvyšší, no, tak můžeme doufat, že se brzo vrátí. No, ale taky 90 minut by přežil v pohodě, no. Přišlo to až potom. Je to tak, no. Tomu se vlastně vyjádřil dneska i Gerard, že jo, nebo včera. Poměrně jako sjezdil ten tým razantně, že měl ten zápas být ukončený do 90 minut, to měl být ukončený v prvním poločase, co si budeme povídat, prostě tam mělo přijít víc gólů, tam o tom není jakoby žádná. A na druhou stranu tomu si měl dobrou poznámku ty, že to by si měl zjednat Steven na tom hřišti, protože proto na tom hřišti snad on je, že jo. Tak on vyloženě kritizoval mladíky, že vlastně v tom druhém poločase polevili, že jo, v tom rozhovoru. A zrovna si myslím, že on se nemusí fakt bát okřiknout 18letýho Sterlinga, který mimochodem zahrál totálně fantasticky. To bylo, to rozhodně. A Ibyho, nejsou to zas takový persony, aby je nemohl okřiknout, aby makali v druhém poločase. Jo, jinak mimochodem byl to rozhovor pro Guardian, myslím, že jo. Bylo to, jo. No, ještě kdybyste se chtěli podívat, určitě se to snadno vygooglí. A nebo přidáme k podcastu link, si myslím. Můžem. A jo, určitě. Měl by prostě, můj názor na Gerarda je známý. Já bych tam radši měl mobilnějšího hráče, ale on si prostě pořád to svoje uhraje. Proti Aston Villa byl fantastický i do defenzivy, protože přidal strašnou dávku bojovnosti. A díky takhle, kdyby hrál každý zápas, tak já nemůžu být spokojenější. Ale takhle každý zápas nehraje. To vím. Nebo nemůže spíš. Nebo nemůže, taky pravda, ano. Což uvidíme, jak bude proti United, ale tam si myslím, že času na odpočinek je dost a že on za sebe vydá nejvíc, prostě půjde za hranici. Uvidíme, ale já musím, k čemu se musím vrátit v tohle zápasu, tak je Joe Allen. Znova hráč, který stál 15 milionů liber, teď vynechme to, že ho Brendan Rodgers ani v podstatě nechtěl podepsat za takovou částku, ale musel. A je to hráč, který měl fantastický první 3 měsíce, byl jeden z nejlepších hráčů, potom zranění, špatná forma, můžeme říct úplně v pohodě, že byl tragický. Co se fanoušků týče, tak opět zase zlomená hůl na spoustě míst, podobně jako s Hendersonem. Ale nastoupil v přípravě v několika zápasech, nastoupil teď. Dle mého názoru byl famózní. To, co předvedl proti Notts County, jasně, je to Notts County, dobře, ale někdo tam prostě takhle být musí. To, jak diktoval hru, to, jak běhá, to, jak se pohybuje, drží ty krátké nahrávky jednoduchý.
což bylo vlastně mimochodem něco, co třeba výborně dělá i Oscar, když se na to podíváte. Samozřejmě nechci srovnávat jejich kvality, ale hlavně z hlediska kreativity a gólovosti. Ale pokud jste viděli zápas Manchester United, Chelsea, tak Oscar byl asi nejlepší hráč Chelsea. Za prvý byl nejnebezpečnější a za druhý nejvíc pomáhal tomu udržet tu Chelsea vlastně kompletní pohromadě tím, že těma krátkýma přihrávkami, jak se stahoval dozadu, a já myslím, že tohle je Allenova nejlepší role. I když bych ho rád viděl místo Gerrarda, to teď vynechme, tak já mám Allena takhle nahoře hodně rád, protože on tam opravdu krásně diktuje to tempo a s Coutinhem vedle sebe, tyhle dva. Mohla být ráda. Už nám volá Gerrard, že interview na příště bude, takže se omlouváme, ale tak kvůli němu to snad překousnete. Je to on. Je to on. Ne, v žádném případě to není moje mamka, je to Gerrard. Dobře. No a myslím si, že znova prostě fantastický zápas pro něj a bohužel se taky zranil, jo? Což mě hrozně mrzí a myslím si, že on by mohl být možná zraněnější díl než Touré. Bohužel jsme ještě neslyšeli žádný oficiální výroky od našeho manažera ohledně těchto zranění, jenže se mu to moc nelíbí. A vlastně ještě jednou takovou personou, která v tomhle zápase byla a která možná, nechci říct, že jo, ale možná stála za tím, že jsme nedokázali Notts County nastřílet třeba 4 góly už v prvním poločase, tak je Luis Alberto. Třeba řekni mi, co ty jsi o něm myslel v tomhle zápase, nejdřív. V tomhle zápase? V tomhle, v podstatě v jednom se nám neukázal, dá se říct. No, tak myslel jsem v přípravě. Tak v tomhle zápase, já bych řekl, nebyl to nějaký super oslnivý výkon, na druhou stranu byl to jeho první zápas na Anfieldu. Takže na ty poměry, na to, že hrál v pozici, ve který moc často nehrával, jak už v Barceloně nebo v Sevě, takže si myslím, že odvedl solidní výkon, dostal standing ovation. Myslím, že se to nepodaří každému při debutu na Anfieldu. Takže celkově solidní výkon, ale do budoucna bych od něj určitě čekal víc. Takže doufejme, že se toho dočkáme. Můžu s tímhle asi souhlasit. Já musím říct, že jsem první poločas, že mi přišel, já jsem s ním byl poměrně nadšený, mně se strašně líbí na balónu. Jo, to je, jak dostane balón, tak je famózní, prostě rozdává přihrávky, má veliký přehled, krásně drží balón, krásně se s ním pohybuje, to je všechno super. Ale problém je, že on ten balón mockrát zase tak nedostal, protože jako by to tempo hry na něj bylo ještě trochu moc a nedokázal se tolik zapojit. On vypadal v podstatě tak, že hraje svým vlastním tempem, trochu jinak, že se tam tak toulá po hřišti a vlastně někdy se přimotá k balónu. Když se k němu přimotal, tak to byla na mýho názoru paráda. Měl tam jeden fantastický pas, jakoby takovej dink za obranu, takový lobíček. Nevím teď přesně na koho to teď bylo, jestli to bylo... Myslím, že na někoho z černý trojky zepředu. asi jo. Nevím, jestli to byl Starič, mám takový pocit, ale nechci kecat. Je to možný a to bylo moc pěkný a takových případů tam měl víc, prostě krásně rozdá balón. Myslím si, že určitě super posila. Otazníkem samozřejmě, jestli za 7 milionů liber, když teď Eriksen třeba připůjde ke Spurs k Tottenhamu za 10, ale to nechme bejt. Prostě jsme se natolik cenili, myslíme si, že se vyplatí. Já si myslím, že z toho, co jsem zatím viděl, by se vyplatit mohl určitě do budoucna, minimálně tu cenu si zdvojnásobí. Ale asi ještě není připravený, nehledě na to na Premier League, ale viděli jsme, není připravený ani na to naše tempo hry. Jo, že my tam přesouváme tu hru, není bylo to spíš tak o tom, jak hraje soupeř, ale jak hrajeme my. A my jsme tam tak přesouvali tu hru poměrně rychle, klasika, ten pressing, ve smečkách, 3 hráči, 4 hráči, to je jedno. A Luis jakoby nestíhal místy a myslím si, že to je asi normální. Mě trošku připomínal Susa, no, takový jakoby... Ty Španěli jsou takový lenivější, o to lepší mají techniku, ale... Ježišmarja, pardon. Občas potřebují prostě víc času, což úplně není to tempo té Premier League. No. Já myslím, že tohle je dobrý příklad se Susem. Ten šel na hostování, aby tohle zlepšil. Sice jako ve Španělsku, ale aby zlepšil, aby si prostě přibral zkušenosti s dospěláckým fotbalem. Což víme, že Alberto jakoby nemá, protože hrál ve druhý, nebo má, no, ale ne nějak extra, protože hrál ve druhé španělské divizi a tam to asi není úplně vončo. Ale myslím, že tohle je dobrý přirovnání, a že Alberto potřebuje naskakovat
za 21, kdyby naskočil párkrát, vůbec mu to neuškodí. Tak, to určitě ne. Jako Borinimu. A mimochodem to je taky další zajímavá postava, který bych se potom ještě vrátil. Kor v tomhle zápase, protože se do něj nedostal. A Alberto vlastně, kdyby tam místo něj, myslím, že to psal i někdo na stránkách, byl třeba Henderson a nebo Lukas, i když Lukase bych tam zrovna vidět nechtěl, vzhledem k zápasu s United. A kdyby tam byl Henderson, tak jsme byli ještě lepší v té kombinaci, ještě dravější a ještě víc bychom se rvali dopředu a mohli jsme ten zápas ukončit mnohem dřív. Jo. Ale zase na druhou stranu máme toho Alberta, chceme používat nějaký mladíky. Bohužel ještě není úplně zžitej asi ani s týmem a ani s tempem té hry, jak celkově anglického fotbalu, tak celkově naší. Ale jinak bych ho určitě nekritizoval. Tam jsem viděl pár komentářů, kteří říkali, že to bude veliký flop, že určitě nevyjde. Nevím, koho jste viděli na tom hřišti, nechci se nikoho dotknout, ale jestli já mám růžový brýle, tak vy pak máte, já nevím, nějaký slepecký, prostě přestej není vidět, jo. Je to zbytečně kritický. To zbytečně kritický, ale nemůžem říct, že by úplně zářil. Ne, rozhodně ne. Ale každý má jiný standardy u toho, když někoho koupíme za 7 milionů liber. No, je to tak, ano, ta jeho cenovka, bohužel je to, ale tak prostě jsme se ho takhle cenili, nedá se nic dělat. A pak se neceníme Lamelu na 30, ale tak to se nemusíme tam pouštět. Ale teda bych se vrátil k tomu Borinimu. Alberto, fajn výkon, ale kdyby tam byl někdo jiný, kdyby tam byl někdo, kdo je zžitější s týmem a kdo je pracovitější a kombinační, pracovitější a kombinačnější v tomhletom případě, protože Alberto se do toho ještě tak nechytal, tak už ten zápas mohl být jakoby dřív hotovej, no. Ale co pak, třeba by zase někdo prskal prostě prči nebo ne Titan a Titan, to člověk nemůže vyhrát. Ale ještě k tomu Borinimu teda. On dostal ten zápas proti United, že jo, v 21. Jemu se nedaří gólové, nedaří se mu dávat góly, není to úplně ideální hráč do naší nějaký kombinace, je to spíš hráč s finálním pohybem, s finálním balónem, který obdrží a dá gól. Bohužel se mu nedaří dávat ten gól. Dal 2 góly proti United, že jo, jeden přímák a jednou oběhl brankáře. Jeden darovaný. Jeden darovaný. A i ty se musí dávat, že jo. Kdyby ho TVS nedal minulou sezónu, tak jsme měli podstatně snažší start do ligy, ale dal, zdravím Martina Škrtila. Ne, to bylo zbytečný. A vlastně Borini dal 2 góly a zase nedostal šanci teďko. Jo, nedostal šanci za prvý od začátku, dobře, tak hrál Starič, není problém, ale nedostal tu šanci ani potom jakoby střídáním. Bylo to možná zapříčinění i těma zraněníma, jo. No. Nechci říct, že ne, ale i tak prostě dal 2 góly, zvedl se mu sebevědomí, přijde noc county, jestli mohl hrát místo Jordana Iba nebo Stariče, to už je otázkou, hlavně, že to oba vydrželi, ale Borin něco potřebuje, tak je potřebuje získat sebevědomí v zakončení. A to se mu nepovede, když bude na lavičce, že jo. A já se trochu bojím, že když mu nedal Rodgers vlastně důvěru ani teď, takže s ním asi není tak úplně spokojený a že ta důvěra nemusí přijít ani v následujících zápasech. Akorát bych se mýlil, kdyby aspoň dostal nějaký minuty, aspoň párkrát se po tom hřišti proběhl. Ukazuje to, že jsme v útoku silnější, než jsme byli loni, ale vlastně je mi ho trochu líto, protože je to můj oblíbenec, mě se totiž líbí hráči, kteří dřou a kteří hrajou srdcem. Není to žádný technik, není to žádný spektakulární hráč, je to fakt hráč na zakončení. A jsem na to zvědavej. Ostatně myslím si, že říkám, nejsem si úplně jistý, jestli ty šance dostane a mohl by to být jeho brzký konec u nás. Pokud nebude dostávat nějaký příležitosti a ať už nějakým hostováním nebo případně i permanentním transferem. Myslím, že příští léto tahle sezóna je pro něj i přes jeho věk dost důležitá, ale já doufám, že Rodgers mu ty šance dá, no. Já nechci spekulovat, ale přijde mi to tak, že ať aspoň teda nastupuje tu 21, ale byl bych rád, kdyby dostal o něco víc důvěry, alespoň v podobných zápasech. Ono samozřejmě ještě nějaký budou, už se postoupili bohu dík teda. A bude i FA Cup samozřejmě, uvidíme, koho tam dostaneme. A proti United se asi teďko v poháru, taky nezahraje, že jo? No uvidíme, jsem na to zvědavej, ale stál dost peněz, je to
dle mýho názoru je to hráč, který se může chytit. Neříkám, že bude hrát základ, ale jako takovej ten úderový hráč, který trošku živí tu hru vepředu, hlavně tím pohybem, může fungovat a ještě by potřeboval k tomu přidat ty góly, no. Ale jsem fakt zvědavý na to, jak se to dál vyvine. Co ty si myslíš? Já jsem počítal s tím, že právě dostane šanci na úkor Sturridge, jednak kvůli těm jakoby prevenci těch zranění. Navíc sám Sturridge se furt vyjadřuje v tom smyslu, že ještě není úplně fit, že se necítí ještě, že tu patu, tuším, furt cítí, nebo kotník. Takže tam jsem s tím počítal, celkem mě to překvapilo. No a jinak hráči se musí točit, no. Prostě nedáváš góly, tak nebudeš hrát, no, tak to bohužel je. Je to tak, určitě to. Takže nemůžeme čekat 5 zápasů, než se někdo rozstřílí, že jo. Takže bohužel teďka seděl, mohl hrát aspoň poločas, když už nic. Aha. Ale v průběhu zápasu už se s tím pak prakticky nedalo co dělat. Sissoko se zranil prakticky hned a pak ho následoval Ellen, to bylo už nevím kolikátá minuta. A pak už se nedal nic moc vymýšlet jakoby se střídáním, takže už bylo jasný, že a zřejmě by i dostal přednost Aspas před ním. Takže bohužel nedostal se tam teďka. Tak nevím, jestli má ta 21 ještě co nabídnout, no. Uvidíme, jasný, jak se to vyvine. On ty góly nedá, když bude sedět, že jo? To je jasný, no. O tom jde, no. Ale bohužel v Ačku zase je to napěchovaný, no. Nemůžeme si dovolit. Já určitě já neříkám. Ale myslím, že třeba místo toho Aiba tam třeba mohl být, jo, jako vypadalo by to jinak. Jordan mimochodem zahrál výborně, i když teda jako fakt všechna čest Rahimovi, to byl výkon prostě hodnej muže zápasu. On už v přípravě ukazoval Sterling, že bude dobrý, že to bude mít dobrý rok a jenom to potvrzuje dál. Rozhodně, jako skvělej, vpravdu ten gól byl nádherný a potom teda jezdil po prdeli, perfektní. Výbušnej hodně, ano. Takovej ten a hlavně on veme balón, otočí se a jde na bránu, dívá se co na bránu a to je strašně důležitý v tomhle našem systému a to je něco, co jsme kolikrát jakoby neměli, že jo, když tam byl jenom Suarez jako jediný hráč, který tohle dělal a vždycky jsme se zase před tou 16. Tohle je strašně důležitý a je strašná radost na to koukat. Takže snad mu ta forma vydrží, snad vydrží i celému týmu, což jsme se jako minule vlastně, nevím, kde to bylo, že jo, bez Suareze už 7 zápasů. Mm-hmm. A vlastně máme 6 výher, 1 remízu, že jo, v tomhletom tom. Tak. No, což je teda nádhera, jo. Musím říct, že to je něco, co je podle mě na naší nejen na naší stránce, ale všeobecně hodně podceňovaný. Ať už to někdo svede na to, že se dohrávala liga, ať už to někdo nebo teď, že to byli slabí soupeři, což na mého názoru není pravda. Ale pořád se ty zápasy musí vyhrávat a já si myslím, že když každému týmu vemete jejich nejlepšího hráče, tak musí mít problémy. A já myslím, že my jsme ty problémy neměli takový, díky Coutinhovi a Sturridgeovi, ale i dalším, i díky celkově zžití toho týmu. Aby jsme jakoby museli být hodně nějak naštvaný kvůli tomu, že Suarez nehraje. Jo. Že se nám zatím daří, doufám, že se nám taky bude dařit dál. A teď prostě vemte si, že byste vzali Van Persieho, jo, United, anebo kdybyste vzali Bale a Tottenhamu. Neříkám teď, taky ale to trvá, než se trošku zžijou, ale neříkám teď, když už si ho nahradili tunou neuvěřitelných hráčů, jo. Prostě tak to je perfektní, co dělají na tom přestupovém trhu. Ale kdybyste ho vzali loni, jak by to vypadalo? Podle mě asi by to vypadalo hůř než u nás, jo, to si to troufnu tvrdit. A teď si vemte, že do toho snad, jo, ještě má 4 dny na odchod, ale to se snad nestane. A si vemte, až tam toho nejlepšího hráče našeho vrátíme. Prostě já sám jsem zvědavý na to, jak tam zapadne. Osobně si myslím, spousta lidí tomu nevěří, ale osobně si myslím, že bude hrát ze strany, ať už vlevo nebo vpravo. To záleží ještě na případném posílení. Protože to, co jsem dokázal vyvodit z Rodgersových slov, je, že chce hrát Sturridge jako útočníka a že nechce tolik stavět kolem Luise jako minule, ale že ho chce spíš použít jako týmového hráče. A to jsem hodně zvědavý, musím říct. Takže doufám, že tady zůstane a teď si vemte, co on nabízí, že jo, prostě ty góly, kreativitu, world class výkony, který prostě vytáhne z kapsy triky, který rozhodují zápas, takže na to se dost těším, jo, musím říct. A teď nás teda čeká zápas proti United. Je to tak? Je to tak. Myslím, že nikdo se na to netěší víc, než
no, ne, víc než já jsem to řekl blbě, ale že na jiný zápas se tolik netěšíme samozřejmě, než na United na Anfieldu. Po delší době proti ním jdeme s lepším bodovým ziskem. Po hodně delší době. Po hodně delší době, ano, určitě. S ním na ně jdeme v lepší formě, ano, můžu to tak říct. Vlastně my jsme v podstatě od Southamptonu neprohráli minulou sezónu. To je forma, která stojí za zmínění. Ať už si kdo chce myslí, co chce. A je to forma, kterou stojí za to udržet. To je krásná šňůra. A taky jsme v ní dali hodně gólů, což se teda zatím v téhle sezóně nepotvrzuje. Ale teda přijíždí United, přijíždí zápas vlastně v začátku sezóny, to je rozhodně největší zápas, který nás momentálně čeká. Přijíždí David Moyes jako jejich nový lodivod, který zatím zaznamenal 1 výhru a 1 remízu se skóre 4-1, která teda odráží výsledek zápasu se Swansea. Znovu přijíždí Van Persie, kterýho nemáme rádi. Dává nám góly, teď už dal 2 v sezóně právě Swansea. A jak jsme řekli, Kolo Touré jednička momentálně v sestavě zraněný, nastoupí Martin Škrtěl. Velká šance pro něj se ukázat, já myslím, že tu šanci vezme. Samozřejmě nemá moc nahráno, to se určitě podepíše, ale já myslím, že určitě zvládne tenhle souboj nejen s Van Persiem, ale s celým United. No a co od nich můžeme očekávat, jak ty to vidíš? Já to vidím na totální beton. Protože přesně tak vypadalo to pondělní utkání. Buď byl Moyes fakt tak podělaný až za ušima, že ten beton chtěl hrát. Neviděl jsem ten zápas se Swansea, ale víme, jakým stylem hraje Moyes. Takže očekávám, že budou hrát zakopaní a budou útočit z protiútoku, takže bych se vykašlal na nějaký útočící fullbacky, protože to se nám proti tomu Notts County právě vymstilo. Tady by se nám to vymstilo pravděpodobně dvojnásob. A uvidíme. Snad když už se dostaneme do vápna, tak už to trefíme a nebudeme potřebovat 10 šancí na to tam narvat. No. Já musím říct, že i proti Swansea. Oni sice vyhráli 4-1, ale je vidět, že pod Moyesem opravdu brání o dost hloub, než bránili pod Fergusonem. Je to hodně znát. No a asi já jakoby nemám strach, že bychom byli dominantnější tým, že bychom byli i lepší tým. Jenomže víme, jak to z United chodí a víme, jak to chodí s náma. Ne vždycky vyhraje ten lepší tým. Ale spíš ten odolnější, spíš ten, který zvolí lepší taktiku, když tam ta nevyjde, ta naše. A já se trochu bojím gólů, no. Protože teda zatím naše, to, co jsme neproměnili proti Stoke a jsme měli přidat víc gólů Aston Ville, ale jsem na to zvědavý, protože brání dobře, Vidič a Ferdinand momentálně hodně dobrá dvojka. Vedli si výborně proti Swansea, vedli si výborně proti Chelsea, kor proti Chelsea myslím si, že hodně dobře. I když tam nebyl žádný klasický útočník, tak ono jestli tam má být Schindler nebo Torres, to už je asi jedno. A jsem na to zvědavý, protože Starič, jak jsme se o tom bavili, Starič tam bude sám, dá se říct, že jo. On tam nebude mít druhého útočníka, ať se Aspas předvedl v jako dobrým světle, tak ještě nenastoupil proti týmu jako United, jo. A i když má výborný pohyb, i když se snaží nabízet a vázat na sebe hráče, tak si myslím, že Evra a hráč jako Ferdinand a Vidič ho pozičně můžou docela dost dobře sežrat. Ale samozřejmě to uvidíme až v zápase. Ale Starič tam bude tak nějak sám na 2 velký stopery, 2 fyzický stopery, který nejsou tak mobilní, což by Staričovi mohlo vyhovovat, ale i tak pozičně jsou na tom fantasticky a trochu se bojím toho, že bez toho Suareze tam prostě bude, jak říkám, bude sám, Sako, Aspas, že kežby, držíme palce. Moc by mu nepomohl asi Moc by mu nepomohl, ale... ano, dobře, ale držíme palce. A Aspas, že se nedostane tolik ani do kombinace, ale vůbec ani do hry. Budu rád, když se zmýlím. Já samozřejmě to, on až nastoupí, tak hráč jako Aspas, který je takovej dravej a který je takovej bojovník a pocítí tu atmosféru proti United a to zapálení, si tam to hráči budou, tak ho to taky chytne. A může podat výkon, který bude game changer. Ale moc tomu nevěřím. Uvidíme, nechci to. A samozřejmě záleží, jak se povede Coutinhovi. Vzhledem k těm zraněním Elena asi neuvidíme nějak pozměněnou zálohu, takže znova tam bude Henderson, Gerrard
Lukas, bude tam Coutinho, což si myslím, že je dobře, protože Gerrard s Lukasem jsou základem asi naší sestavy základní, bohužel, a Henderson, která k ním prostě patří. Takže to je asi dobře. V obraně teda můžeme očekávat jedině Škrtila. No a v bráně teda náš famózní Simon, jako tomu jsme se taky mohli ještě vyjádřit. Ten si to asi zaslouží. Musím říct, že Simon minule to, co předvádí, je neuvěřitelný. Vychytal nám, já tohle nerád říkám, vychytal nám zápasy, protože o tom tam brankář je. Ale chytil krásně, chytil tu penaltu samozřejmě proti Stoke a i následnou dorážku a na mě možná mnohem větší dojem udělal ten jednoručný zákrok proti Bentekemu, teď proti Vile. Mm-hmm. To bylo neuvěřitelný, jako jo, že to udržel tou rukou, teda všechna čest. To je takzvaně do kalendáře, no. No, přesně. To bylo fakt krásný. A Simon nás určitě podrží i teď. Myslím, že sága Pepeho Reiny a tohle všechno je za náma, prostě se to stalo. Máme tady lepšího shotstopera, to si můžeme jako říct. Už asi teď. A uvidíme, co dál, jak se mu dál povede. Pořád je tam trocha té nejistoty ve vzduchu, i trocha té nejistoty na kopačkách, to se snad průběhem sezóny zlepší. Ale jinak chytá výborně, takže jsme rádi, že máme takového brankáře. Určitě nás podrží i teď, doufejme. A jinak souhlasím, já si taky myslím, že United budou zatažený. Myslím si, že dost možná na nás vyběhne úplně stejná sestava, jako by běhla proti Chelsea. Což teda byl De Gea v bráně a zleva to byl, mám dojem, Evra, Vidic, Ferdinand a Phil Jones, což mě mimochodem překvapuje, že moje zhraje Phila Jonesa na pravém beku. A jestli si pamatuješ, tak Alex tam vždycky hrál Smallinga, který mu to tam poměrně vyhovovalo. Ten Jones, nevím, nejsem si tím úplně jistý s touhle volbou, ale budíš. No a potom v záloze měl Cleverleyho, Kerricka, Valenciu, Rooneyho a Welbecka, dá se říct. A nad nima teda Van Persie. Cleverley, Kerrick, momentálně docela dost osvědčená dvojka. Cleverley toho hodně uběhá, hodně vybojuje, i když ho nepoužijou za nějakou velkou kvalitu, tak v tomhle je výborný. Kerrick, jeden z nejlepších defenzivně laděných záložníků v lize. Tady asi není o čem. Valencia, no uvidíme, ty protiútoky, Valencia, Welbeck, Rooney, myslím si, že Rooney bude asi znova hrát, pokud do té doby se nedohodne transfer do Chelsea. Utíká čas. Nebude to jednoduchý, oni mají ty protiútoky vážně dobrý, odstavit Van Persieho od balónu je těžký, hlídat ho v 16 je jedna z nejtěžších věcí vůbec. To nebude vůbec jednoduchý, doufáme, že si vyvarujeme nějakých zbytečných faulů a povolíme jim co nejméně dlouhých nákupů do 16. Ale co mě teda překvapuje, musím říct, tak je, že Moyes nehraje Kagavu. Já jsem za to rád, doufám, že nebude hrát ani proti nám. Ale Shinji Kagawa je jeden z nejlepších hráčů, který momentálně podle mého názoru United mají. A on se mu teda Moyesovi do toho moc nehodí. Ale není to tak dávno, co se Klopp vyjadřoval k tomu, že má slzy v očích, když vidí Kagawu na lavičce anebo Kagawu na kraji, jako Moyes hrál snad v přípravě. Jako, nevím. Mě to nepřekvapuje. To je prostě Moyes. Mě to nějak nepřekvapuje. Jako jemu se fakt nehodí a jenom otázka času, kdy povalí zpátky do Bundesligy. To je dost možné. Jestli to bude podobně jak se Shahinem, který odešel do Realu za bůh ví kolik a teď si ho Dortmund taky vzal zpátky za 1 milion nebo za kolik, za úplný drobný. Tak tohle očekávám podobný průběh asi, no. Ale zase třeba říct, že Sahinovi to tam nevyšlo z fotbalových důvodů, ale Kagawa hraje dobře, víš co. Kagawa prostě, to je famózní hráč, tyjo. Ten, co dokáže vymyslet a jak dokáže diktovat hru, je nádhera, ale jsem zvědavý, jestli mu to dojde a začne ho hrát, nebo jestli si bude držet toho svýho. Zatím mu to poměrně vychází, takže proč něco měnit, samozřejmě. Ale já jsem se letos, musím říct, na Shinjiho Kagawu hodně těšil v Premier League. I když je to Krippemu fan, ale těšil jsem se na něj, protože to je hráč, který mě hodně baví a který má jakoby už za sebou tu jednu sezónu Premier League, kde se teda oťukal a zvyk si a teď už by měl podávat ty výkony jako dobrý. Ale když nenastoupí jen dobře, samozřejmě uvidíme, těším se na zápas. Ty protiútoky nám dělají problém vždycky. Jestli Lukas bude vybíhat a proskakovat ty tekly, tak jak to dělá doteď, tak to nebude dobrý, ale já doufám, že se zase vybičuje výkonu, který
bude odpovídat standardu proti United, takže tam prostě i trocha toho srdíčka navíc pomůže. Ale tady prostě proskočit hráče není dobrý, nebo propadnout, jo. To jestli se stane, tak a půjde na Škrtěla s Agerem, který jsou oba poměrně pomalí na otočku. To jsou hodně pomalí. A Agerova forma v lize teda taky není nikterá kosilnivá. A taky nic moc a ten je ještě pomalejší než Škrtěl na otočku, takže... Ale proti Nockanty předvedl celkem solidní výkony, když, co měli co bránit, moc toho nebylo. Moc toho nebylo, to je pravda. Jo, uvidíme. Doufáme, že se Martin s Danem jakoby zase vzpomenou na ty dobrý léta svoje, ale jak říkám, oba nejsou tak rychlí na tuhle otočku a na nějaký stíhání protiútoků, takže doufáme, že tam je naše záloha ani nepustí. Jak říkám, Gerard se snad zase vybere svoji bojovnou chvilku, unavený snad nebude. Bude to těžký zápas, nevidím žádný gólový nějaký ty přestřelky, myslím, že 2-1 je maximální skóre, 3 góly je maximum, co můžou padnout. Nebo 5-0. Nebo 5-0 klasicky, tak to je tvůj tip, s tím se počítá, že jo. Tak. A uvidíme, ale těšíme se všichni na to. Byl by to famózní start do sezóny, vyhrát i třetí zápas po sobě. Měli bychom jako jediný samozřejmě hraje Tottenham, ale Tottenham hraje na Arsenal. Tam by taky mohla být zajímavá věc. Mohli bychom být první. Ale můžeme být rádi, máme 2 vyhraný zápasy a není tam žádný vysoký tlak prostě na ty hráče. Samozřejmě. Já myslím, že remíza by byla dost dobrá. I když by to byla trošku škoda, protože máme na to je porazit. Tak. Uvidíme, abychom v té obraně nějak nehořeli klasicky a aby jsme nebyli nějak unavení, ale já říkám, tomu moc nevěřím té únavě. I když tam byl ten extra time, tak to snad ještě tak hrozný nebude. Uvidíme, jestli budeme se snažit dominovat oba poločasy, anebo znova budeme hrát na tu udržovačku. To by se nám mohlo vymstít. To by se nám mohlo vymstít s takovýmhle týmem možno. Pokud nebudeme dostatečně disciplinovaní a pokud by teda ta únava přišla. Ale jinak já si tipnu, o sestavách jsme se bavili, tady asi není o čem, že jo, Mignolet, bráně. No stejná, akorát nahradí Škrtěl. Johnson, Škrtěl, Ager, Enrique, Lucas, Gerard, Henderson a nebo v podstatě Lucas, Gerard, Coutinho. Ten Henderson spíš chodí ze strany, ale Gerard, Henderson a teda Coutinho, Sturridge a Aspas. No, i Aspas. Tam je otazník, no. Mohl by to být Sterling taky. Přesně tak, jako kor po tomhletom výkonu. A kor potom, že on by se do tady toho betonu docela dost hodil. A přece jenom je na nás i na tu ligu zvyklejší než Aspas. Nevadil by mi Rahim. Musím říct, že kor po tomhle výkonu, co předved, je namasaný, je ve výborné formě. Vůbec by mi nevadil. Proč ne? Teď, když jsem se na tím tak pozastavil, dal bych tomu nějakou myšlenku, ale možná, že asi nezměníme jako tu vítěznou sestavu a nastoupí Aspas, ale rád uvidím. Budu se těšit na sestavu. No, aby jsme se ještě přesunuli z hřiště na tribunu, tak tam bude choreo na kop k 100 letům od narození Billa Shanklyho. A minuta potlesku vlastně ještě před utkáním, abych nezapomněl. Mě mrzí, že to neuvidíme ještě víc, ale nedá se nic dělat. A vlastně teda můj tip, já to zkusím tak, jak jsem říkal, ono teď snad poslední 4 nebo poslední 3-4 zápasy skončily 2-1. Ať už na jednu stranu nebo na druhou. Myslím, že spíš na jejich stranu. No. Tak řeknu taky 2-1. Dostaneme první gól v sezóně, si myslím. Pokud ne, tak to bude úplná výhra. I kdybychom neinkasovali, byla to blbá 0-0 remíza, tak si toho furt budu vážit. Ale řeknu 2-1. 2-1 vyhrajem, jasný Sturridge, to prostě toho góla dá. A mohla by být penaltička Gerarda. Myslím si, že mohla, ale spíš bude na jejich straně. spíš jim vlastně co. No, budeme doufat, že nebude nikde. Budeme doufat, že nebude nikde, no. Ale říkám 2-1. Dobře, jdem na vědomí. Takže ty říkáš 5-0, jo? Jasný, dobře. Jednou se to musí zlomit přece. Tak uvidíme, budeme držet palce, byl by to skvělý zápas, skvělý vstup do sezóny. 9bodový hovor a to se jen tak u Liverpoolu nevidí ze začátku sezóny a byla by to veliká vzpruha, ať už k tomu přestupovému období, k Suárezově kauze, k dalším věcem prostě, no. A to nám právě nechává poslední věc dneska, kterou máme jako téma a to je přestupové období. O tom toho bylo napsáno, namluveno strašná spousta.
Takže kdo chce, může vypnout, už nic více nedozví. Přesně tak, kdo chce klidně může vypnout. My tady máme vlastně to, že dokonce zbývají kolik, 4 dny a Liverpool, no, je na tom, můžeme říct, že na tom bledě neposílil. Můžeme říct, že neposílil. Můžeme říct, že obměnil kádr a myslím si, že můžeme říct, že ho zkvalitnil. Ale rozhodně ho nerozšířil tak, jak by bylo potřeba v některých pozicích. Na některé pozice jako na zálohu se radši ani nedívá. Ale znova se objevují spekulace, že dva hráči by ještě měli dorazit. 4 dny jsou na 2 hráči dle mýho názoru akorát. To není to zase takový problém. Ale vzhledem k tomu, jak my jednáme na přestupovém poli, tak to problém být může. Ale mluví se samozřejmě teda o stoperovi, jak jsem o něm mluvil už dřív, vlastně o Sakovi, jak jsem se prokec. O něm se spekuluje poměrně razantně. Mluví o něm i Gianluca Di Marzio, tedy jeden z nejlepší novinář, kterýho si můžete na tyhle ty věci najít. Ten taky dneska přišel s tím, že Liverpool podal nabídku za Jarmolenka. Hodně rozporuplný názory tohle vyvolalo, protože ta nabídka má být v hodnotě 23 milionů euro, což je ranec, za který asi Jarmolenko nestojí. Ale myslím si, že i když to není hodnota, kterou si zaslouží, tak by ten tým dokázal zvednout. Například náš vrchní scout Řítě, ten s tímhle teda nesouhlasí. Musím říct, že se mu to vůbec nelíbí, jenom jako proto. Toho jsme si dneska chtěli pozvat, ale nevyšlo to, protože nemá mikrofon, že jo? Tak, furt někdo nemá mikrofon. Nikdo nemá mikrofon. A tak ten s tím teda příliš nesouhlasí, ten pro vaši informaci. Tak mě by ten hráč ani nevadil, ale ta cena mi přijde docela dost vysoká na to, že to je kluk, který hrál jenom v Rusku. A dobře, nevím, jestli asi má nám co nabídnout, ale za ty peníze asi... No hlavně je v posledním roce kontraktu, což je říkám, dobře, přeplácejme, ale přeplácejme asi jinde než tady zrovna. Tohle se mi moc nezamlouvá. Je to tak, jsou to 4 dny do konce. Pokud chcem dát jako nabídku, která ho prostě zajistí, no tak to chápu, ale přeplatit Jarmolenka za 23 milionů a nekoupit Lamelu za 30 plus nějaký drobný je ubohý. A takhle by to asi mělo zůstat. Řeknu, že Lamela není toho hodnej. Neříkám, že by k nám přišel. Já bych spíš řekl, že takhle by to nemělo zůstat. Měli bychom něco dělat. Jasně. Ale to je opravdu ubohá záležitost. A uvidíme, jestli to bude Jarmolenko, jestli to bude Moses na hostování. I ten by ten kádr nějak rozšířil. Jo, teď my máme tu základní kvalitu v podstatě celkem. Chybí nám jeden do toho tria, jo, na tu levou stranu, protože Coutinho bychom rádi viděli, nebo Rodgers by ho rád viděl vlevo, na středu. Na desítce, no, jako toho kreativního záložníka. Takže tím vám vlastně odkrývá tu jednu pozici, kterou bychom chtěli dát, jak Rodgers říkal, rychlým nějakým forwardem, který nabízí góly. Jarmolenko tohle určitě nabízí, na druhou stranu je to levák. A vzhledem tomu, že my hrajeme obráceně, tak by asi vlevo nastupoval Suarez, vpravo Jarmolenko. To je úplně jedno v podstatě. No uvidíme, jestli to bude on nebo ne, jestli to bude kdokoliv jiný. Já budu rád, když to prostě někdo přijde do toho útoku, ať už je to útočník, je to křídelník, protože se nám tam někdo hodí. Ale mnohem víc bych se teda zaměřil na toho stopera. Já po něm volám celý léto. Moje závislost na Papadopoulosovi je značná, to není třeba diskutovat. Na toho už jsem v podstatě zapomněl, protože to asi nemá cenu, navíc pořád není fit. Byl bych moc rád, kdybychom se k němu vrátili v lednu, jenže to bude ještě dražší, protože když zůstane fit, tak je to jeden z nejlepších stoperů Bundesligy a jeho cena ještě vzroste. Ale to se uvidí. No a momentálně se teda spekuluje o Sakovi z Paris Saint-Germain. Nebere malý plat, nebude levnej. Myslím si, že to znova ztroskotá na nás, na neochotě přeplatit ho. Což je znova na hlavu, pokud jsme vážně podali tu nabídku za Jarmolenka. Protože Sako je výborný, sice je to levák, nejsem si úplně jistý, jestli na ty stopery, který se roztahávají do strany, je to ideální, kdyby hrál s Agrem. Ale je taky dost možný, že by Agra vytlačil ze sestavy, že ten momentálně nemá tu dobrou formu. A hlavně Sako je mnohem víc fyzičtější, což my mnohem víc potřebujeme, a je rychlejší, což my taky mnohem víc potřebujeme. což jako mu hodně hraje do karet. Myslím, že to je přestup, který by každý hrozně rád viděl.
ale zdali je reálný nebo ne, určitě se o něm bavíme, 100% tam je nějaký zájem, jenže veliký zájem je taky z Říma, kteří prodali Lamelu, kteří prodali Marquinhose, kteří asi nabídnou víc peněz než my. A nebude to ani o tom hráči, bude to o tom prostě, že my ty peníze, my to zase nevyrovnáme. Myslím si, že to taky dopadne. Takže tady je ještě ten Thiago Ilori ze Sportingu, což je teda mladý. Je to jeden z nejrychlejších stoperů na planetě, podle všeho, což já uvidím rád, protože prostě my to potřebujeme jak sůl. Ale není to někdo, kdo by prostě mohl přijít do základní sestavy a hrát, jo, to asi není. Jo, neříkám Dortmund hrál stopera 19 letého celou sezónu, krásně jim to vyšlo. My to asi neuděláme, jestli jo, tak my nemáme takový štěstí na to, aby nám to vyšlo. A jo, já budu rád jenom za toho stopera. Bylo by mi to líto, kdyby nepřišel nikdo do útoku, protože tím, jak hrajeme ty 3 útočníky, je tam rezerva, bude mi líto, že nepřijde nikdo do zálohy, jo, protože tam je potřeba fakt hodně, i když se to tak nezdá, ale stoper a jsem spokojený, jsem s tím spokojený, na to, že nám toho tolik nevyšlo, ať už je to Mkhitaryan, ať už je to Costa, ať už je to Papadopoulos, jestli to bylo jenom na oko, nechci se mi tomu věřit, ale jestli bylo nebo ne, to je jedno. Prostě je to pryč, zase se nám něco nepovedlo se nám zase dohnat ty nad náma. To, co předvádí Tottenham, samozřejmě nebudou mít Bale, nebudou mít Bůh ví co, ale to, co předvádí Tottenham, je famózní. Uvidíme, takže vlastně naše jediná šance na to je vlastně zžití týmu, taktika a tak nějak jakoby jakž tak široký kádr. Ty první 2 věci tam možná jsou, ta třetí tam ještě není, může se rapidně zlepšit stoperem a nějakým útočníkem. Hodně by to pomohlo, jsou to 2 hráči, kteří by hodně pomohli. Těžko říct, jestli to vyjde, uvidíme. Máme na to 4 dny, což je docela hromada času. Uvidíme. Můžou jenom překvapit prakticky. V podstatě asi jenom překvapit, protože vzhledem tomu, jak my jednáme letos, tak nějaký větší hráč za větší sumu peněz by asi opravdu byl překvapením. Ať už z hlediska toho, že si někdo myslí, že FSG ty peníze nedá na to, anebo z hlediska toho, že Aire ty díly vyjednat neumí. Což je asi teda pro dnes je všechno. Asi jo. Takže my se s váma loučíme, slyšíme se pravděpodobně za 14 dní. Než seš pryč náhodou ještě za 14 dní? Já nevím, možná jo. Takže pravděpodobně za 3 týdny, možná za 14 dní. Možná za 14 dní, když všechno dobře dopadne, když budu doma. Takže děkujeme za poslech. Uslyšíme se příště, držme palce, fandíme proti United a mějte se fajn. Čau. Ahoj.